tomto hotelu při návštěvě Brna jsme se ubytovali. Příjemný pobyt nám zajišťoval ochotný personál. Hotel disponuje bezplatným parkováním. Od hotelu do města jezdí tramvaj číslo 4, což uvítají hosté večerního Brna. Určitě je to lepší, než shánět parkování. Ve městě jsme využili městskou hromadnou dopravu, která vás doveze do všech koutů Brna. Jako výchozí bod doporučuji terminál před hlavním nádražím Českých drah. A jedeme na prohlídku do Technického muzea. Tramvají číslo 12. Tak máme 24.6.2020 a nacházím se v Technickém muzeu v Brně. Tak tady máme HC-102, vrtulníček naší československé výroby. Vrtulník HC-102 se poprvé představil v roce 1955 na brněnském veletrhu. Potom se začal vyrábět v továrně Moravan Otrokovice. Byl osazen motorem Praga DH.
cestě, která končí v louce za váté. O cestě stepí na koních. Harmonika, co ví, dožívá, ztratila už dech. Už se jenom větrem zachvívá rozstřelený měch. Už nikdo neví, kdo jí hýčkal na rukou. Chlubil se její perletí. Přečtení není ani nápis azbukou. Kdo pak ví, kdo písně na ní hrává. U jarních vodách, které cestu zaplaví. O lidech dobrých i zlých. O duši, která věčným stezkem plaví. O bílých křížích na polích. Harmonika v křoví dožívá, ztratila už dech. Už se jenom větrem zachvívá rozstřelený měch. Jarní vody, duše, cesta, kůně, kdo to vlastně hrál? Jíži to bylo uka, oči, tůně, a co bylo dál? Jarní vody, duše, cesta, kůně, kdo to vlastně hrál? Jíži to bylo uka, oči, tůně, a co bylo dál? Tady je vystaven letecký motor Walther Minor 6-3. Motor, který se používal u sportovních letadel typu Z-226 Acrobat a dalších typů letadel československé výroby. Motor se vyráběl v 50. letech minulého století v Praze v Jinonicích.
Tady je expozice leteckých motorů. Motor z havarovaného letadla. A tady jsou vystavené proudové motory. Zde vidíme katapultovací sedačky vojenského letectva. Ke zkouknutí je tu expozice promítaček, včetně kinosálu. Po předí vidíme promítačku Meopton 3, vyrobené v podniku Meopta Přerov. U promítačky Erneman 5 je použitá uhlíková lampa z Meopty. Za poskytnutí ukázek vede k poznatku, že exkluzivní unikum kinematografické technologie významně tkví a kulminuje. Za poskytnutí ukázek bychom...